Prosím vás, nechci dělat problémy, ale musím si stěžovat. Já jsem si objednal taxík na 8:45, ale on přijel skoro až v půl, málem jsem přijel pozdě na letiště. No a kdy a odkud jste jel? Bylo to dneska ráno od hotelu Diamant na Janáčkově náměstí. Já o žádném zpoždění nic nevím. Naši řidiči jezdí vždycky včas. U nás určitě žádný problém nebyl. Nespletl jste se náhodou vy?